Ahoj smečko, znáte Flat retrievera? Je to akční, jemný, poslušný pes, který miluje společnost lidí a v sledově může připomínat zlatého retrievera pouze v jiné barevné variantě. Flatcoated Retriever byl vyšlechtěn jako všestranný lovecký pes pro práci na souši i ve vodě. Vznikl v Anglii křížením labradorského retrievera, irského setra, novofundlandského psa a svůj podíl v jeho krvi má pravděpodobně i boder Nejvíce popularity se Flatkoted Retrieverovi dostávalo před první světovou válkou. Pak jej v oblíbenosti předstihli labradoři a zlatí retrieveri a zájem o chov flatkout Retrievera se snížil natolik, že se plemeno ocitlo na pokraji vyhnutí. V druhé polovině 20. století se díky velkému úsilí a nadšení chovatelů podařilo plemeno zachránit. Přestože se fletkou ty zatím nedařilo dosáhnout své původní slávy a oblíbenosti, jeho chov se úspěšně rozbíhá nejen v Anglii nebo Americe, ale také u nás. Tak Fletko Retriever je střední až větší plemeno. V kohoutku bych řekla zhruba tak okolo 60 cm, ale může se to lišit, protože je tam výška pouze doporučená. Je to velmi elegantní pes s dlouhou srstí, barevně standardem je povolená černá a játrová, ale objeví se i žlutá varianta, která je teda nestandardní. Mají poměrně dlouhý, úzký čumák, velmi milý, laskavý výraz. Uši dolů sklopené, střední délky nejsou ani dlouhé, ani krátké, tak ideálně k čumáku. Jsou to poměrně subtilní jedinci s dlouhým ocasem, kterým neustále vrtí, na ně mají taky dlouhé chlupy. Srst vlastně je dlouhá a upravuje se na výstavě, zastřihávají se uši, zastřihává se krk, tlapičky, ocas do tvaru, takže ouška, když jsou nestříhaná, tak srst je na nich delší a na výstavě jsou teda upravované do tvaru na krátko v podstatě do hladka. Pokud bych měla porovnat fletíka se zlatým retrieverem z hledově, tak fletice by měly být o něco vyšší, měly by být subtilnější, s uší hlavou, delším čumákem. Povahově bych řekla, že jsou fletíci výrazně aktivnější, ale záleží na jedincích. Znám zlaťáky, kteří jsou aktivní, znám fleťáky, kteří jsou pomalejší, ale jinak všeobecně bych asi řekla, že jsou fleťáci takový víc živější, veselější a vynalézavější. Tak my, když jsme se pořizovali prvního fleta, tak jsme o něm četli, že je to Petr pan v psí říši a já bych řekla, že je to úplně nádherný přirovnání. Oni jsou takový optimističtí, veselí, živí, neustále připravení něco dělat, jsou to takový věční děti. I vlastně veteráni jsou strašně živí, veselí, pořád připravení k nějaké akci. Řekla bych, že nikdy nenechají toho pánička se nudit, jsou fakt připravení dělat kdykoliv, cokoliv jsou extrémně přátelští, což může být na jednu stranu trošičku problém, protože oni se potřebují kamarádit vlastně s čímkoliv živým, občas i neživým, takže pro začínající třeba páničky to může být v začátku trošku náročné přijít na to, jak vlastně s tímhletím pracovat, protože ne každý je rán, když má na hlavě oblizujícího černého psa, takže milují děti, vodu, zvířata, lidi, psy, všechno. Řekla bych, že i u veteránů je často velmi špatně poznat, jestli to jsou vůbec veteráni. Já sama občas, když máme osmiletou fenu, tak si říkám, pro boha, kolik ti je, to už bys mohla v tom svém věku jako uh, umět znát, uh, nedělat. Občas mě překvapí i tím, že fakt v mozečku jsou to pořád štěňátka, takže bych řekla, že tam to dospívání fakt přichází s časem a někdy mám pocit, že vůbec nedospějou. Flet je lovecké plemeno, patří tedy do 8. FCI skupiny, a takže bych řekla, že s lovečinou se pajaníček nesekne o, ve většině případů. Samozřejmě znám i flety, kterým to úplně nesedí, takže pak třeba working testy, protože flety jsou od přírody super přinašeči, strašně to baví, o, takže working testy jsou super, jsou vlastně o, zkoušky s damy. A dál určitě baví kanikros, a nejrůznější typy záchranařiny, vodní, sutinová, znám fletíky flagbolisty, znám fletíky, kteří dělají obyčejnou poslušnost, kanisterapii. V podstatě bych řekla, že tím, že fleti jsou fakt neustále ready něco se svým páničkem dělat, tak i to válení na gauči občas je pro ně fajn, a když se pak zvedne páníček, tak zase jupí, tak zase jdeme ven, takže zase budeme něco dělat. Takže bych spíš řekla, že záleží na tom, kterou aktivitu ten pániček pro ně najde, aby je bavila oba dva. Že oni vlastně opravdu to spektrum věcí, který s ním lze dělat, mají strašně široký. Ačkoliv je tady flet lovecké plemeno, tak bych řekla, že jejich lovecký put je poměrně dobře ukočírovatelný. Samozřejmě záleží na tom, co mu pániček dovolí a co mu nedovolí, ale kdybych to měla porovnat s, třeba s basetem, tak tam je ten lovecký put opravdu nesrovnatelně větší a silnější a opravdu ta poslušnost v honitbě je úplně jiná ve srovnání s tím fletem. Řekla bych, že pokud páníček od začátku si nastaví nějaké hranice a trošičku si o tom něco přečte, aby fakt ho nenechal hned se vším lítat, tak si myslím, že poměrně slušně se s nima dá pracovat s tím loveckým pudem a víceméně není ani problém chodit po honitbě, že by se pes ztrácel na dvě hodiny a vracel se zpátky prostě po nějakých šíleně dlouhých dobách. Dokážou se válet i na gauči. Na druhou stranu bych úplně neřekla, že jsou vhodní pro někoho, kdo je strčí na zahradu a nebude na ně mít čas. A jelikož oni, někdy se nudí, tak opravdu se zabaví sami, což znamená, že sežerou na co přijdou, upraví zahradu, upraví nábytek. Takže bych řekla, že se rozhodně nehodí pro někoho, kdo není schopný nebo není ochotný jim nějakým způsobem zaměstnat hlavu. Jsou to taky poměrně empatičtí, velmi uh, citliví většinou, většinou jedinci. A, takže na jednu stranu je potřeba s nimi nějaké jemnější zacházení, na druhou stranu i tu pevnou ruku potřebují, protože uh, nelze si myslet, že si pořídím fleta, že je to retriever a že se vychová vlastně sám od sebe. Je potřeba mu nějaká pravidla nastavit. Je taky potřeba počítat s tím, že jsou poměrně živí, takže dávat si pozor, třeba v kombinaci s malýma, úplně malýma dětma, na druhou stranu oni se velmi dobře dokážou přizpůsobit, umí být strašně opatrní. I vlastně moji fletici, kteří si normálně ode mě berou pamlsek, že by mi sežrali ruku, tak když jsou v kontaktu s malýma dětma, tak si pomlsky berou velmi opatrně. Průměrná délka života u fletu je zhruba 9 až 10 let. Nejčastější tak příčinou jsou nádorová onemocnění. Na druhou stranu bych řekla, že jsou fletice poměrně zatím zdravé plemeno, které, u kterého bych vlastně asi nevypíchla něco, čím by trpěli v průběhu života. Bývá to pak pro panička takový trošku šok, protože oni jsou fakt do poslední chvíle strašně veselí, strašně aktivní, spokojení a já vždycky tvrdím, že oni, jsou tak, oni žijí ten svůj život tak strašně naplno, že se ho prostě o něco dřív spotřebují. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Máte či měli jste fleta? A jaké jsou vaše zkušenosti a co všechno s nimi děláte? Pochlubte se nám do komentáře. Tlapku na to.